Dámy a pánové, já vás vítám u mého třetího dílu na hru LA Noire. Minule jsme skončili tady v případě Adriana Blacka a tady nějaký typek nás jako po nás něco chce, tak jdeme za ním. We were at school together. How about you buy co me chce, a drink? Vole? For all time's sake. Bourbon. A tall glass, no ice. Just bring me the bottle. Co to kurva je? Dobrý no. Tak jdeme tady. Ano, hledáme Frank... Franak! Franak Morgana hledáme. Cože? Je vzadu někde? A počkej. Počkej. Já chci, abych tomu chlapovi dal... Tak nic no, tak jdeme teda. Jdeme za Frankem Morganem. Cole Phelps, LAPD. I understand you're a friend of Adrian Black. Yeah, I know. Are you aware that he's missing? Jsem zvědavý, jak to dopadne s tím Adrianem Blackem, jako už jako si... Myslím si, že už chtěl nějak nafingovat smrt. Protože fakt tolik krve, myslím, že přijde divné a ještě kupoval nějaké prase. Tak dobré, odkaz na opuštěné vozidlo. We found Black's car, abandoned in a freight depot, covered in blood. You know anything about that, Morgan? Hell no, I'm sorry to hear that. I like Adrian, he's a good boss. Now, please, don't tell me you actually believe this jerk off, Phelps. Tohle. Lžeš. Víš proč? Teď jsem si vzpomněl, že tam je... Protože... Účtenka na živé prase. You were there, Morgan. We found a receipt in the trunk of the car. Byla na vaše jméno. We can call the slaughter yard and mail you on it. All right already. Tak. Teď jsme ho chytli. Týpka se úplně prozradil. Wanted me to make it look like you've been attacked. Aha. Takže týpek opravdu chtěl zdrhnout, jakože mrtvý, že ho prostě někdo zabil. Přitom to bylo prase, takže ta krev byla asi od prasete podle všeho. Where exactly is Black holed up? No idea. I think he took off for Seattle. Já... I'm tired of your shtick, Morgan. Spill it! Or we take you out in the alley and we knock it out of you. Jo. He's holed up at my place. He's waiting for some money to come through before he blows town. An address? It's an apartment house at the corner of Temple and Figueroa. Apartment number 2. Tak, vidíš to, je to ne. Hele. Ty vole, to jsme dali úplně na pána. Super. Hey, I'm just glad I could help. I love cops. Cuff him, let him go. It's up to you, Phelps. There's no way I'm writing this idiot up. Mačkejte toho prozatknutí nebo podržel nebo pusťte. Zatknout. Zatknout jako... Chtěl udělat ten podvod. Já chápu, že to je jeho kamarád, ale chtěl udělat podvod. A já jako policajt nemůžu být k němu hodný. Takže máme Morganovu adresu a půjdeme do jeho bytu. Uděláme taký surprise motherfucka na Adriana, který jako bude úplně v prdeli z toho, že jsme ho našli. Ale prostě... Ty vole no. Já jsem přesně, to co jsem teďka říkal, to se fakt přesně stalo. On prostě fakt chtěl udělat, že to prase vlastně tam bylo, vlastně ta krev z něho, že to vlastně bude jak kdyby jeho krev, aby mohl zdrhnout do Seattle. Ale proč to dělá takým stylem, to by mě pak zajímalo. Není lidská, přesně. Zpatrně pochází z prasat. Čili je to úplně jasný. Je to prostě jasný. Prostě Adrian Black nebyl zabit. Jeho krev to není, je to krev prasata. A my ho jdeme zatknout. Spíš ještě s ním, ještě si s ním jdem jakože popovídat. Proč to udělal takým stylem, ale tak to vám možná vysvětlí sám Black. Rozhlední se ještě venku jo, co tu chci jako hledat. Co tu je jako ještě... Co tu jako, proč mám mít bílenku, počkej. Hej, proč mám rozhlednu ještě venku?
za... Proč mi řekli, že mám kouknout ještě venku někde? Tu nic není. Stefane, vole, tě zabiju. Ano, tebe. Úplně mě piče tě navádíš. On. Porozhodni se ještě kolem. Ty vole. To je fakt šulin. Stefane, vole, neser mě. Jdeme tam. Nebo překvapit. Tak. Ano, tu máme, ještě se ověříme, ano, Morgan dvojka, Morrison Graham, a tu ještě dole je. Půjde. A dole ještě jsou nějaké jména, a ty nevím, co jsou. Jedno, je to byt číslo 2. Čili by to mělo být někde tady v tomhle patře. A to je přímo dvojka, takže jdeme tak klepat. OK. Help you gentlemen? LAPD detectives, Mr. Black. You're under arrest. Já si ještě promobil, aby si lidal čas. I'm really sorry about this. I never tried to hurt anyone. I just needed to get away from LA. I won't put up a struggle. Just let me get my things. I knew it! Phelps, go after him. Tak, jsem tu zpátky. Já jsem, mě to totiž trvalo trošku díl, pro ten mobil se jako k tomu mobilu dostal, když mám něco s nohou. A on mezi tím tady zdrhá, ty vole. Ke zrady na... Běž, pojď. Ty vole, na co čekáš? Ty vole, každý musí zdrhat, nikdo nemůže... Proč reaguje teďka tak postiženě? A proč mám teďka FPS dropy? Hej, Rockstar, za vás zabiju. Vaše hry vždycky mě tak blbnou na tom kompu. Když to natáčím. Víš, GTA 4. Po případě GTA 5 v některých fázích taky byla docela v prdeli. Prý, myslel jsem, že to bude lehčí. Tak ty jsi dobře jebnu. Za spiknutí a podvod, ano. A místo... Užívání se svojí přítelkyní, budeš bez ženy, bez domu a ještě k tomu budeš ve vězení. Ale máš dobrý svetr, to je fakt hezký, to se mi fakt líbí, takový kulišácký. That turned out to be quite some case, huh? Adrian, what an idiot. You got an arrest and a clearance in your first case, and in fine style too. Well done, detective. Efficient investigation technique, good public presence. You keep that up and you learn from Bukowski here. Prej od Bekovského, jo? A hlavně, že Stefan mi naváděl, ať mám něco prohledat kolem. Přitom nic nebylo. Takže Stefan by se měl učit ode mě. Protože mluvil úplný hovna, že koukni se ještě kolem. A proč jako by měli schovávat za barákem? Ty vole. 14 otázek jsem dal. Asi, ty vole, jsem, ne. Ne, 14 důkazů, sice 14 jsem našel a jednu otázku jsem nedal. To je dobrý. 12 otázek jednu nedat, to je v pohodě. A ukázka. You have any plans for weekend Liberty Jack? My sisters have been working in Los Angeles in a bomber factory. They're coming down to visit. I'm meeting them at the station at 6. Good for you, Jack. Are they cute? They're my sisters, Hank. Attention! Final inspection before Liberty. Hele, co se děje? A oni mu kontrolují moje zbraně s těma nabitou. Moc v něm důvěru jako fakt nemají. Jackovi. Are we going somewhere, gentlemen? Full inspection. Tak, kontrola. Takže jedna kontrola už byla, teď znova, jo. Kelso, this carbine. The bore is dirty. No, it isn't. Are you arguing with me, Kelso? Do what you need to do, Sergeant. You know the bore is immaculate. Weekend Liberty canceled. Two-day field drill. Clean this rifle. No,
Do you know the penalty for insubordination, Kelso? Jack, don't do it. Forget him, Hank. He doesn't have what it takes. Are you two finished? Are you going to clean this rifle? No, Sergeant. Cole is right. I'm going to stop playing games and join a rifle company and fight the real enemy. Jack se toho nebojí. Jack je frajer. Jack má v piči. Hele, Marriage Made in Heaven. A to se mi zdá ta mise, která bude v angličtině, takže teďka fakt jako vám, nebo ta mise, ty vole, já mluvím jak nějaký mafián. Případ. Tak, no. Myslím, že tady, ten případ není přeložený, teď já fakt nevím, možná si platu, možná si tenhle ještě je přeložený. To je jediný případ, který prostě není přeložený. Teď to zjistíme. A je přeložený, tak sorry, omlouvám se. Felony at Ray's Cafe, 208 North Los Angeles. Got a patrolman on site, the coroner's on his way. Get down there, see if you can find any witnesses who can put a make on the car. No, OK, takže někdo zajel prostě typka. Během proč ho zajel jen tak jako. Asi nechtěl, aby žil, nebo já nevím. Prozkoumat Ray's Cafe. Čau brácho, nezdravíš? Nezdravno. Tak jo. Kam nás to teda zavede? Kde je zase ten Stefan, ty vole? Dobré svítit, ale kde je Stefan jako? Kam ho dělej? Já si myslím, stihnu aj vypít tu kávu normálně. Děláte si prdel. Stefane. Hej. Kurva, kde jsi, Stefane? Čiž snad jebe, vole, na tu hlavu. Dělej. Migej. Ty, on se tady... Pojď, vole. Pojď. Stefane. No, ty, on se tam bugnul o strážníka nebo o koho. Ne strážník. Jaký policista, ty vole. Stefane, ty jsi fakt talent. Normálně, na tebe nemám normálně jediného slova. Čekám tam jak blbec v autě a on mě tam krásně klábosí. S chlápkem, no spíš než klábosí, to vypadá, kdyby se volizovali u uši, jo, ale prostě... Stefane, nezdržuj, jo, laskavě. And Rodriguez might need time. I'll speak to the DA. She suffered enough. Teď jen bez okom se baví, ale dobrý. Nějaká Rodriguez. Byla ta jeho baba? Ne, to byla Nicole. Od toho Adriana. To nebude asi ona, tak nevím, kdo to je. How you do that? I'll give him something better. To je pěkný. Hele. Jsme tady. Co pak tu pro nás máte, chlapci? Taková kavárna, taková nic moc, ale ty vole krve teda jako enormní. A tam je ženská nějaká. Nějaká bad hoe. A tu je týpek, který se mi vůbec nelíbí. Tím jak tam leští jedno místo asi minutu, ale... Cole Phelps, traffic. What have we got? Dick is a white male named Lester Patterson. Walked out of the bar and into the street. Car hit over there and he ended up here. Dead on impact by the look of it. Have you canvassed the area? The only one with anything useful to contribute is the young lady over there. She lives above the bar. Name is Shannon Perry. No. Shannon Perry. 24 years old. Má 24 let. Odešla z Kansasu sem. To je úplně důležitá informace, že odešla z Kansasu sem. Ty vole, to potřebuju vědět. Normálně. Chlape, ty jsi fakt chytrej. Já potřebuji vědět něco o ty babě, je to fakt hodně důležitý a on mi řekne odešla z Kansasu sem. Ty vole, to je... Počkej, co vám povíš? Koukne se na tělo, no. Ze zadu. Jo. Tu nic, tu jenom ty vole, vidíme jakože... Týpek fakt dostal enormně to tělo. Co máš tady? Nic. Jenom krev.
Jenom krev. Hele. Lester Pattinson, drahý Mr. Pattinson. Je nám velkým potěšením, že můžeme uplatnit vaši aplikaci 14F a životní pojistka bude zvýšena z 3,70 na 5,90 dolarů. Platí od 1. ledna 1947. V případě vaší smrti bude příbuzný vyplaceno místo 10 000 dolarů podle nového plánu suma V. Suma V vyšší 16 000 dolarů, co to je? Hej, what the fuck? Není, co to je, ale co to kurva? Ty vole, překlad jak cip. California Far and Life vám děkuje a přijali mnoho zdraví. Curtis Benson, viceprezident. Podle všeho. Dopis o pojištění Doom Pattisonových, jasně. Ty ale to byl za příklad, what the fuck, že co to je, ty vole. Hej, hoši, učte se trošku angličtinu, jak děláte aspoň ten překlad. Jako i já, co nejsem taký znalec, tak vím, co to kurva je. A určitě to není, co to je, je to prostě co to kurva, nebo co to... No, prostě, fakt je kurva, nebo prostě tak. Ne kurva jako kurva, ale... No, sami chápete mě. Peněženka. Známíme to nejbližším příbuzným. Tak to by se měli, no. To má, hele, a keše tu zůstali, takže o peníze fakt nešlo. Kdyby někdo chtěl oloupit ho prachy. Ale proč ten týpek nezastavil? No. Pod vlivem alkoholu, To vypadalo, že tam prostě šel nějak popitý a... Ale proč ho týpek, proč ten týpek ho snad neviděl, nebrzdil? Vypadalo, že prostě do něho narazil, že ani nebrzdil, jo, to je taky divný. Zpráva od koronera, jasně. A tady máme nějaký... O, oh, dráha toho... Jak ta krev? Tohle je podzemí kolem 20 stop. Pěkný. Mám další. Ty vole, ještě tady je krev. A tady je brzdil. 100%. Auto muselo jet rychle. No to jelo, no. Jsme viděli z ukázky, že jelo hodně rychle. Tady máme ještě jeden. A tu máme jak kdyby brzdící dráhu. Když před nárazem brzdil, vidíte to? Takže on ho nechtěl zajet. Ale brzdil jenom, nezastavil, prostě jen trošku zbrzdil asi. Nechápu to. Popravdě to hodně nerozumím. A jsem z toho fakt jelen. Ale dobrý, půjdeme dříve za tou babou. Co vám povíte? Slečno Perryová. Tak opis Perry. Bekovský. Zpráva od svědka. Came to the window because I heard people arguing. Ale hádka ze spodu. Angličtina, argument overhead. Není o čem mluvit tady, jako jasná pravda. Pravda. Then what happened? I saw a car hit that poor man and knock him down the street. Popis podezřelého vozidla. What kind of car was it? A dark red Lincoln Continental. Rudy, ano, on byl červený. Myslím, že byl červený, tady mluví pravdu. Did you see the license plate? Rudy, ano. Only the first three letters, I'm afraid. 3C8. 3C8, ano. Takže argument overhead, což nevím, co znamená, asi jaký. More about the argument you heard. V té debatě, aha. Well, there were two voices. Man and a woman, that's all. To je divný, předtím se tvářila úplně normálně a teď dělá úplně očka, takže pochybnost. Why are you holding out on us, Miss Perry? I'm sorry. I was hoping to tell my story to the newspapers. I'd like to get my picture in the paper. To je logika, ty vole. Ona tady něco jen, aby byla vole v novinách. V novinách nebudeš, aj kdybych nám řekla úplně totální hovna. Nejsi žádná herečka, tím pádem nikoho nezajímáš. Logicky, když byla nějaká zpěvačka, známý člověk, jako to fakt dělá něco, jakože umění nějaký, třeba obrazit kreslí nebo tak, tak ano, ale nějaký obyčejný člověk. Nebude, tam bude zmíněna celá tvoje jméno, ale bez příjmení, takže tak či tak, fotka tam ani nebude, protože to se mi dá, že právě nesmí být. A hele, zpět skrytých vozidel, odměna.
Certainly got away with the dames, Phelps. Give it a rest, Bukowski. Let's see what the patrons have to say. To ti je jako Stefane. Tak promluvíme ještě s barmanem, který se mi jako, jak jsem říkal, vůbec nelíbí. Barmane. A hele, pak tam je toto. Ten spis, nebo ta ukázka, tu si musíme jako vzít. Jasný. Patří k příběhu. Where is the owner? He stepped out. Somebody had to take Mona, Mrs. Patterson home. Ne, ten chlap si mi fakt nelíbí. Ten chlap mi připadne, že něco bude strašně tady. Když to bude mít nějaký prsty. Not a lot. It was busy in here and all I heard was the impact. A já si myslím, že lžeš, protože díváš se úplně jak postih, takže a děláš úplně očkama na mě. No tak to je ne, ten pochybnost. It's against licensing regulations to drink on the sidewalk. Mr. and Lorna were having a fight. The owner made him take it outside. It was pretty ugly. No, já jsem říkal, že něco skrýval. Do you know the victim? Yeah, Lester Patterson. He's a regular here, or he was. No. Teď se dělá do očí, nedělá žádný pohyby pojebaný. Až na ty ramena, ty tam kroutí jak žižala, ale tak... Teď to bude pravda. 100%. Lester was special, but not my kind of special. Was Lester drinking alone? No, he came here with his wife. S Lornou. She didn't seem too interested in the booze, though. Argument zaslechl v baru. A witness overheard an argument. Lester and Lorna. Aha, takže like manželský public, rozhovor. Trošku ostřejší, no. Zas, dívej se, zase tvář jak piča, ještě se směje. Ne. Tenhle ten typek zase pochybnost. Tady prostě... Why was Lorna Patterson in such a hurry to leave? What is going on here? Lorna was pretty upset, so Leroy took her home. Lorna and Leroy are close. Leroy? They've been talking about opening a new bar. Tak kdo zas? Leroy. Leroy Sabo. Majitel, aha. The owner. Takže ona něco měla bez tak s majitelem. A... Musel jakože Lesterovi se to nějak nelíbilo a z toho byla asi nějaká hádka. Hádám. How long have Lorna and Leroy been talking about this new bar? Aha, si chtěla bar, jo? Nějaký udělat. I just served the drinks. Jo? A já si myslím něco úplně jiného, já si myslím toto. Že jsi zase lhal, ty vole, mluv normálně, kurva. Nelži, když jsi v tom nevině, tak kurva nelži. When Lester was drinking, he treated Lorna like dirt. He gambled away all their money. Lorna pitched Leroy about the bar. I don't know how interested he is. Is Leroy doing well? Hell no. Ne? The only thing keeping this place afloat are the poker games. Ty vole, to je strašně lehké, hej, ty vole, ty otázky, zase 4 za 4. Sure, super. No problem. You get anything out of the regulars? They weren't giving too much away. They liked watching Lester and Lorna go a few rounds every other day. That's Harlan Fontaine. Unless he was a fan of the love tap. To je zajímá, drž hubu. Už tam byla angličtina, kurva, už tam začíná být angličtina. Courtney. Come in. Hele, Courtney. Have a seat. That's Courtney Sheldon. Sheldon Cooper. How are you finding working at the clinic? Mluví úplně nadšeně. Je to, fajn. Can I be honest with you, doctor? I would hope so, Courtney. I was hoping that the therapy would be more beneficial. Hej, mluví strašně potichu, ty vole. Hej, ten Courtney mluví strašně potichu. So many of the patients here are addicts, doctor. Many of them have been for years, Courtney. In the past, these people were condemned to sanatoriums. We can reveal the root of the problem. And we have a chance to help them. And until then, they stay sedated? No. Detect a hint of reproach, Courtney? I was expecting more, doctor. No. To by radši neříkal. I'm sorry. I don't mean to criticize. Part of being a physician, Courtney, is learning to be patient. Mě se ani tenhle chlap nelíbí, jako. Tenhle ten Harlan. Vím, jako když jsem to hrál tehdy dávno, tak se mi zdálo, že se mi nelíbil. Jak jsem to hrál ty 2,5 roku zpátky. Ještě na ty nejmenší detaily, abych to nějak utáhl na tom starém kompu, ty vole.
na notebooku jako myslím. Tak jako jsem to dal na nejmenší a myslím dále, že tehdy si tam Harlan nebyl dobrý. Nevím, jak uvidíme v průběhu dál, jaký bude. Já už to fakt nepamatuju. Jako nějak. Takže, ale jdeme tam na telefon. Chceme zjistit tu adresu. Lorny. Nebo pánu. Pánu, ty vole. Teda prostě dům Petty z nových. Phelps, 1247. Pak to tady asi vůbec končím. A půjdu si dát oběd. Přesně. Vůbec to ukončím a půjdu si dát oběd. Mám fakt už hlad. Mám volno a si prostě dát jídlo, než dojdu do kuchyně s tou nohou, ty vole. Já jsem fakt úplně odřezaný s tou nohou. Jako enormně. Už jsem dostal koněra prostě, no. Shelton nějaký. Thanks. Jeho auto asi podle všeho to je. Od Williama Sheltona. Looks like we caught a break on this one. Jdeme k Sheltonovi. No, tu ještě zadní východ. Použijeme zadní východ a půjdem. Teď si můžu asi vybrat si Lornu nebo... Nebo toho Sheltona. Asi Sheltona, co? Asi jo. Tak jo. Kolik máme času? No tak tam asi jenom zajedeme k Sheltonovi. A ještě dům Pattisonových, tak jdeme do domu Pattisonových, pak půjdeme na toho Sheltona. Williama. Si napiju ještě kafe, ty vole, jako... Budu to kafe asi pít časy, bo pak se mi líp aj mluví. A má to větší energii ten let's play, já teďka pocituju, že mi to strašně baví. Normálně někdy jak fakt jako jsem úplně unavený. A fakt jako sice těším na tu hru, ale jsem prostě unavený, tak fakt se mi nechce mluvit. Jsem rád, když tam je co nejvíc ukázek. A buď mám prostě klid a můžeme vychutnat takhle tu hru a takhle to mě baví i komentovat. Teď to jestli i vy to berete jako plus nebo jako minus. Yes, hello? Mrs. Patterson. Is this about my husband? We're investigating the incident, ma'am. I see. Come in, won't you? No. Taky divná ženská trošku. Máme dát otázky nebo prohledat něco? Něco prohledal nejdříve. Třeba. To by bylo, lepší by bylo něco fakt tady prohledat, protože... Co? Půjdeme se tady, to je asi ven, že? Cesta ven. Tak počkej, půjdeme ještě tady. Je zamčeno. Tu nic. A tady by mohlo něco být. Hele, karty se tu hrály. Ale vypadá to, že nás to fakt zavádí jenom k rozhovoru. Tady s madam. Pattisonovou. I appreciate that, but I think I know most of them already, detective. He was hit by a car, now he's dead. Jo, říká to úplně smutným tónem, no. Fakt moc, no, však nezdá se být moc rozrušená. We got married that weekend. People don't understand it now, but that happened a lot back then. No, ženská se neváží chlapa svýho a pravda, že hodně pil asi podle všeho. A prachy rozházoval. That's supposed to mean, mister. I think it's about time you left. I have someone here, and I... Beg your pardon? You're gonna have to run that one by us again, sister. It's okay, Lorna. I'm Leroy Sabo. Hello, Leroy Sabo. Well, well. Nice to see you're comforting the grieving widow, Mr. Sabo. All right, wise guy. Do you have any intelligent questions you would like me to answer? You can confirm Mrs. Patterson's story. Lester lost at cards. He was kind of hard to control when he lost his temper. He turned without looking and walked right out in front of the car. It wasn't good. What's your relationship with Mrs. Patterson, Mr. Sabo? We're friends. Good friends. You expect me to believe that? Look, I was filing for divorce. Mental cruelty. Lester could be a mean son of a bitch. And Lester knew about that? No. I hadn't told him. Well, hasn't this worked out well for the two of you? I feel almost bad for busting in on this little rendezvous. Hello. Tak incident před barem. How did the car come to hit Lester? Dáme. He walked straight into the path of an oncoming car. Jo? Pochybnost. You expect me to believe that, Lorna?
It's all very convenient. Gambling for Lester was like the needle for a hophead. He was yelling at me. He was yelling at the whole world. I kind of felt sorry for the driver. Poor guy had no chance. Tak, druhá argumentu. You were arguing in the bar and on the sidewalk. We were always arguing. So what? Proč mluví jak piča? Je úplně takové... Admit it, you were baiting him, pushing his buttons. We can easily get the full story from the regulars in the bar. All right. Lester was playing cards out back. He lost, of course, and wanted back in. He suggested I earn the money on my back to get him a stake. That was the proposition he was putting to his so-called buddies. Díky moc za angličtinu. So maybe I was a little angrier than usual. Let's just say I took exception to his idea. Aha, tak vztah s Leroyem Sabo, a to mě hodně zajímá. Said that you and Leroy were planning to go into business together. Can you explain how you'll get the money to do that? I have a little money saved away. No, si myslím, podle i barmana, co nám říkal, si myslím, že jste docela v prdeli a bez peněz, takže si myslím, že žádný bar nebude. Sabo has no money. Sabo nemá peníze, přesně tak, tady moc peněz nemáte. Where is the money coming from? My father left me this house and some money. Lester took out a second mortgage. I held on to the money and kept my mouth shut. And that's all I'm going to say on the subject. You and Mr. Jak špatně. Interesting day. I'm sure we will, officer. Now if you could both just leave. We're leaving, ma'am. Sorry for your loss. I can see what a tough time you're having with all this. Come on, Phelps. Let's make ourselves scarce. I'm out of here, Lorna. A ještě by se mohli zavolat, jasně, ještě si zavoláme. Hele. Zadni to! Phelps, badge 1247. How can I help, detective? Messages, please. Kam jdeš, Leroy? Kam jdeš? Detective from the coroner. Message reads... Phelps, see me at Central Morgue immediately. Results of the Patterson autopsy. Hello. Thanks, ma'am. Wow, that sure looks like a beauty. Co to zapli, ne? You drive. I need to go over. Tak jdeme do márnice. Jdeme do márnice. Do we know where we're going? A tam doufám, že mi to uloží a na další část půjdeme až příště. Znamená, zítra půjdu natáčet asi videa, ale zítra bych natočil aspoň dva díly z LA Noir. A chtěl bych taky natočit Drivera ještě. Drivera už taky, co jsem slyšel od někoho z mých kamarádů, říkali, že už prý daleko nejsem od konce. Že už to fakt jako dlouho hrát nebudu, nějak. Takže to bych chtěl taky mít už z krku. Protože teďka mi připadnou ty úkoly z Drivera strašně těžké. Tam se mi to uložilo, takže pokud se vám tento díl líbil, tak dejte like. Pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali a my se uvidíme u dalšího dílu, buď na LA Noir, nebo Drivera San Francisca. Uvidíme, jak to bude dál. Jsem zvědav, jak dopadne i tenhle ten případ, zatím to vypadá prostě, že v tom bude mít prostě ten Leroy Sabo, protože podle všeho prostě chtěl, aby se jim do toho vztahu, aby se jim necpal prostě ten Lester a chtěli se ho prostě zbavit oba dva nějakým způsobem a tak Leroy prostě se nějak o to postaral. Třeba to on jel v tom autě, to nevíme. To zjistíme až příště, takže pokud se vám tento díl líbil, tak dejte like a zatím teda čus.